Již tradiční zákaznické soutěži jsem pro únor vybral recept, který je tradiční do této doby, protože k fašánku, čili k masopustu, patří smažené pečivo. No a boží milosti jsou jedním z těch nejtradičnějších. A já jsem vybral recept, který poslala Michaela Fiedlerová z Jindřichova Hradce. A tak si ho pojďme společně připravit. Na boží milosti budete potřebovat 250 gramů celozrnné mouky, 100 gramů hladké pšeničné mouky, 30 gramů másla, to je asi 1,5 lžíce, 1 celé vejce a 2 žloutky, 2 lžíce rumu, vrchovatou lžíci citronové pasty, lžičku vanilkové pasty nebo vanilínový cukr, špetku soli a samozřejmě sádlo na smažení a potom na hotové boží milosti ještě moučkový cukr se skořicí. Těsto na boží milosti je velice jednoduché, ať už je to ta či ona varianta. V podstatě se všechno smíchá dohromady, nechá se to chvilku uzrát, no a potom se z toho rozvalují a vyvalují různé tvary. Ale k tomu se za chvilku dostaneme. Tady v tom případě já používám nejradši systém, že rozpuštěné máslo ušlehám společně s těmi řídkými nebo tekutými ingrediencemi. To je tady v tom případě, jsou tedy žloutky, jedno vajíčko ještě přidáme navrch a k tomu přijde tedy ta citronová a vanilková pasta, případně můžete použít citronovou kůru a citronovou šťávu. Vanilková pasta, cukrová, může být samozřejmě vanilínový cukr. Trošku soli tam přijde, řekněme špetka, ne moc, opravdu je to jenom lehounce, ale když tam tu sůl nedáte, také to není ono. No a samozřejmě tady v tom případě je rum. Existuje spousta receptů, ve kterých se používá místo rumu na zadělání, že se používá bílé víno. V tom případě už není třeba zase dávat tu kyselost citronovou, to znamená dáte jenom bílé víno, vyměníte ho za ten citron a za rum. Ideální je vyšlehat si vajíčka se vším tím ostatním sladkým a máslem takhle pěkně dohladka a teprve potom do toho začneme zapracovávat tady v tom případě celozrnnou mouku. Samozřejmě můžete to udělat i z polohrubé nebo z hladké mouky běžné, ale pokud to bude tato celozrná, tak to bude zdravější, když to řeknu velice jednoduše. A na zahuštění nebo dohuštění té základní směsi toho těsta použijeme ještě hladkou mouku, která nám to všechno uhladí a sváže a tu také budeme používat i při samotném vyvalování. Těsto je třeba hnízt tak dlouho, až se začne odlepovat od stěn, ale pozor, musí zůstat měkké, takové vláčné, hebké. A po určité době to těsto je takhle krásně vláčné, takže stačí ho jenom už na vále chvilku prohnízt. No a každá mouka, i ta celozrná, i běžná hladká, potřebuje k tomu, aby potom to těsto zlepkovatělo, aby bylo pružnější, vláčnější, tažnější, tak potřebuje, jak se říká, uzrát, tak v tomhle případě ideálně hodinu, ale když budete mít na chvat, tak to stačí 20 minut pěkně zabalit, aby to těsto neosychalo a uložit ho v ledničce. Tak těsto máme v, tak bych řekl, úplně té správné konzistenci. No a teď už to asi většina z dobrých hospodyň zná, že se tohleto měkoučké, krásné těsto, to opravdu je třeba, aby bylo takhle měkké, jinak budou ty boží milosti tvrdé, to není ono, musí být křehonké, hebůčké, lehunké, tak to těsto teď budeme rozvalovat a tvořit z něj různé obrazce. No a protože to těsto je měkoučké, tak velice snadno z něj rozválíte tenký plát, který je třeba stále moučit. To těsto potom potrháte nebo se vám začne nalepovat. Takže opravdu takhle, ono je to, většinou se to dělalo na sirku, aby to bylo ta tloušťka toho těsta. Tady to vidíte, čím je tenčí, tak ten vlastně ta milost boží bude snáze a rychleji udělaná. Naši předkové tomu dělali různou symboliku, někdy to byl třeba proužek, měl několik zářezů, sedm třeba,
Nebo se dělali kulaté, do nich se vypichovaly tři dírky. A jako to znamení jakoby trojjedinosti Boží, Otec i Duch i Syn Svatý, tak se naznačovalo nějakým troj, takže tady mám trojrozměr. Do toho ještě vypíchnu takovýhle jetelíček a i ty jetelíčky malé potom můžeme klidně nechat usmažit samostatně. A teď vlastně takhle, jak to máme už připraveno, tak si to dáme jenom stranou na tom vále, snad to nepotrhá moc. A připravíme si ještě další a ono se nám to při tom smažení, to za chvilku uvidíte, bude všelijak ještě kroutit a nabíhat to. V některých krajích třeba jsem se setkal s tím, že se Boží milosti vykrajovaly takhle do kulata a říkalo se tomu místo Boží milosti, tak se tomu říkalo třeba sluneční terče nebo sluneční toče. A vlastně se na znamení, a já si myslím, že tenhle ten tvar sluneční je vlastně starodávnější než třeba ten tradiční křesťanský, co jsme tady mluvili před chviličkou. Ale jak to cítím, tak už je třeba začít smažit, protože sádlo tady báječně voní. Je třeba to mít rozpálené, ten mastek, tak akorát. Nesmí se to okamžitě pálit, ale jak za chvilinku uvidíte, samo se to začne nafukovat. No a to je to celé, takže si myslím, že i trošku starší děti takovouhle dobrotu masopustní zvládnou. Vždycky si říkám, jak naši předkové docela z mála udělali velikánskou dobrotu. Když si to uvědomíte, je to jenom trošku mouky, trošku tuku, malilinko rumu a vajíčko. A to není sladké to těsto, ale jakmile se takhle odcukruje, případně ještě malilinko takhle požehná s kořicí, tak je to lahůdka. No a když je toho nasmažíte ještě tak 10x, 15x tolik, tak už klidně můžou přijít maškary.